Když se ještě vrátíme k tomu poslednímu zápasu s Hradcem, bylo něco, co jste hráčům vytýkal po tom utkání, co vám tam hodně chybělo ve hře? Tak chybělo mi tam hodně věcí. Jako takový, aby, co bych vypíchnul, určitě nás přečili v pohybu, jo. Tak prostě oni bojovali, vůbec se ty prognozy se vyplnily, nechovali se jak nováček soutěže, velmi dobře organizovaná hra a prostě my jsme se přesto nedostali, protože hráli velice obětavě i s potřebnou kvalitou, dopředu chodili ve více hráčů, prostě v případě ztráty míče okamžitě byli zase zpátky a v tom pohybu prostě nás přečili. Máte pocit, že tam třeba trošku bylo takový uspokojení po tom výborným startu, po tom velkým zisku bodovým, který se ani nečekal? No, nechci tomu věřit, jo. Dá se, když se člověk na to dívá zpětně, tak jako nemělo by to tak být, ale prostě na tom hřišti to tak vypadalo, ale možná i ta veřejnost, diváci čekali, Hradec dostal doma vlastně 3-0 od Plzně, takže to bude snadný sousto pro nás, ale nicméně my jsme se připravovali na těžký zápas a nakonec se to vyplnilo, takže nechci tomu věřit, ale samozřejmě chápu, že to k tomu svádělo. Věřím, že se to nebude opakovat. Že samozřejmě můžeme prohrát třeba nebo zremizovat doma, ale myslím si, že ten výkon musí být lepší. Teď vás čeká Bohemka, soupeř, který by měl být zhruba podle papírových předpokladů na vaší úrovni, se kterým byste se měli přetahovat a pohybovat někde okolo toho 10. 12. místa. Jak důležitý zápas pro vás osobně? Přece jenom je to ještě teprve start, začátek ligy? Tak chtěli bychom pokračovat v té sérii, kdy jsme ještě vlastně těch 5 zápasů neprohráli. To by byl dobrý počin a samozřejmě, kdyby se nám podařilo vyhrát, tak by to bylo skvělý, jo. Že přece jenom ty body za ty remízy moc rychle naskakujou. Nicméně Bohemka hraje pořád stejně, velmi dobře organizovaná obrana, která se nemění, hrajou tam vlastně stejní hráči, zkušený kluci a dopředu s bojovností hartikovskou, když to tak řeknu, Škoda samozřejmě, Kaufan ze středu pole to doplňuje, Štohanzel výborně ze stran hrajou, takže nakonec teď to i dokázali, na domácí hřiště porazili Slovácko a předtím ze Slávii víceméně taky uhráli remízu, takže nečeká nás lehkej soupeř a souhlasím, jako že budeme určitě se tam někde pohybovat spolu, takže případný body, kdyby jsme jim tam vzali, tak by se hodili. Zeptám se na absence oslabení, přibyl někdo třeba v poslední době? Tak bohužel ještě není dispozici, když přičtu k těm dlouhodobě zraněním Leštinovi a Benátovi, tak ještě stále není k dispozici Riegel. A jinak už vlastně Stráský s Klavíkem už jsou úplně v tréninku, hráli vlastně absolvovali utkání s B týmem, takže všichni další hráči jsou k dispozici. Dneska vlastně vyšla tisková zpráva o tom, že přišli